Zdraví přátelé, sestry a bratři, omlouvám se, že jsem nepostřehl přítomnost paní ministryně Šlechtové, ale konec konců, vy jste to tak trochu doma. To, že bez bílí mohu si být jistý, že je zde pan místopředseda Senátu, tak jako stazí harcovníci, to víme, rovněž tak pan ředitel či pan plukovník jste být. To, že jsem nevítal vedení konfederace, tak jsem vycházel, že to bylo řečeno zdejším plukovním správcem. A konec konců, my jsme zde jaksi jistým způsobem jako jedno společenství, ale jistě by také stálo za to přivítat a pozdravit zdejší či z okolí. Naslouchali jsme čtení z Bible a platí slova slavného kazatele pařížského biskupa Fenelona: nic neděje se, aniž je svatá ruka Páně. My jsme vůbec nic nevydírali na tuto mši, neboť Boží prozřetelnost věděla, kdy se zde setkáme, a dala nám možnost podle plánu, který je vlastně trvalý, abychom si uvědomili, že hovoříme-li o společenství církve, tak někdo může říct, no jo, to kdo ví, jak vše bylo, to vlastně je ta hierarchie, to je ten papež v tom bohatém Římě. No ale je zapotřebí si uvědomit, sestry a bratři, kuklové, že tady vlastně vystupují v tomto textu jenom kuklové. Apoštol Pavel píše z vyšetřovací vazby. No, vzpomeňte na vaši vyšetřovací vazbu. Zda jste si mohli zvát na návštěvu, zda jste si mohli objednat a voják by vám, či stráž by vám donesla některé hospody či hotelu oběd či večer. A nebo že byste tady psali listy a s tím způsobem byste mohli doufat, že soud dopadne dobře. Jednou dopadl, po druhé nedopadl. S těmi soudy není radno si zahrávat. Ani tehda, ani dnes. Ale to, co je důležité si uvědomit, že chceme-li porozumět tomu, co se odehrálo a jak se odehrálo, máme také možnost srovnávat. Jsem byl v horské vyšetřovací vazbě, tak jsem četl zápisky z vězení pana Gramsciho, generálního tajemníka italské komunistické strany. A oni byli na ostrově s celozemním mozi, měli povinnost po snídani se nahlásit, že odcházejí na procházku, a příkaz byl, že se mají vrátit do 22 hodin. Antonio Gramsci tam také píše, jak jeho švagrová, která byla manželkou sovětského velvyslance, mu dodala nové rádio, na které mohl poslouchat přímé zprávy z Moskvy, a mohl uvažovat o tom, jak svrhne tedy režim těch či vládu demokratické Itálie. Ona v té době nebyla zrovna demokratická, ale chystali se pak si zmocnit vlády okamžitě. Tedy můžeme říci, že Bible i Nový zákon je pro nás nutný nesmírně zajímavou četbou. Jan apoštol nám tam vlastně vypráví o tom, že se o něm říkal, že vůbec nezemře. On se dostal do vězení, jak víte, poměrně brzo. A vám, jak mořským muchům, byl velmi blízko. Protože na ostrově Patmos musel pracovat v nedělní dole. Ale tam také popsal i vizi, kterou křesťanství bude muset projít. Nejenom v jedné etapě, ale v celé historii. No a když sledujeme zprávy dneška těch nejrůznějších konců světa,
a dočítáme se o násilí, popravách, vězněních, tak víme, že náš svět má daleko ještě do světa plné svobody a demokracie. No ale konec konců tam vystoupil jeden, kterého můžeme nazvat muklem par excellence, a to je náš Pán Ježíš Kristus, který neměl tu vyšetřovací vazbu tak snadnou jako apoštol Pavel, který byl odsouzen, protože se vědělo, že bude odsouzen k trestu, který mi lidé připomíná. Tady je Madonka Maria Sol, či z Mariánské. Tento kostel po zrušení lágrů tam nahoře na Mariánské byl vyhozen do vzduchu, protože se stal místem setkávání propuštěných politických vězňů, kteří pak přicházeli také sem. A jeden z vašich kolegů, Zdeněk Turek, vždycky nechával sloužit mši svatou za majora Brixe. Já jsem si v první chvíli naivně, jsem se domníval naivně, že zahynul tedy v koncentračním táboře Německa. A on měl odvahu a já jsem to přijal, že jsme vždy tu dobu v prázdninách tuto mši svatou neslavili. Ale také vyprávěl o tom, jak na zdi tohoto kostela bylo sovětskou dozorčí službou provázeno učení a mnozí vězni byli přibíjeni na stěnu v podobě kříže. Proto tedy jsem vzpomenul těchto třech osob z Nového zákona a proto také i ona srovná, abychom si uvědomili, co skutečně znamenali obě totality, obě diktatury. Abychom si uvědomili, že není možné stavět lidský život na utopiích a vizích šťastných, bohatých zítřků, ale že lidský život musí být skutečně zakotven opravdovém přátelství, opravdové lásce, a přátelství i láska nejsou bez odpovědnosti. A proto také, když hovoříme o smyslu křesťanství a spolu s tím apoštolem Janem opakujeme jím vyslovenou definici Boha, Bůh je ten, který tě miluje, Bůh je láska, tak ale také víme, že tato láska je spojena se odpovědností. Tu zodpovědnost i lásku. Konec konců je to naznačeno tak trochu v té trampské hymně Muklů. To je ona láska, která v té odpovědnosti chtěla-li mít lásku, chtěla-li podat nejvyšší důkaz. Je to paradox. Je to skutečně bolestné. Pak nebylo jinak, než zachovat věrnost zde v Jáchymovské pekle, v Leopoldově, na Mírově, ve Valdici a tak dále. Je to opravdu vítaný, je delší než Loretánská nebo Božskému srdci Pánu. Ale je to litanie, která vypráví o schopnosti člověka mít rád. Láska k Bohu předpokládá víru i naději. A tak myslím, že je dobře, že se zde setkáváme. Setkáváme se proto, abychom mohli říct, varujeme. Kéž by toto varování bylo také i opravdu účinné. Amen. Nauč nás, Pane, laskavému vztahu k lidem, abychom nezneužívali svobodu projevu a vyhýbali se takovému humoru, který uráží a ponižuje člověka a jeho důstojnost. Potěš všechny zarmoucené a smiluj se nad všemi krutě pronásledovanými a mučenými křesťany a nad obyvateli národů, ve kterých probíhají
válečné konflikty.